Oči jsou pro chamelona tím nejdůležitějším smyslovým orgánem vůbec. Díky nim získává nejpodstatnější část informací, které potřebuje pro svůj život. Ostatní smyslové orgány jsou totiž poměrně zakrnělé a nefunkční. Oči oproti tomu jsou snad nejrozvinutějšími v celé živočišné říši a mají specifickou anatomickou strukturu, jsou extrémně pohyblivé, umí vidět nablízko i na dálku a umí v podstatě i zoom. Oči chamlónů dávají najevo i různé stavy. Jinak vypadají oči chamlónů v okamžiku spánku, kdy se zavřou do takové uzonké štěrbinky. Jinak vypadají chamlóní oči v okamžiku, kdy se chamlón probouzí. A jinak, když se dívá na svět a je aktivní. Jinak vypadají oči chamlónů dehydratovaných nebo nemocných. A jinak vypadají oči u chamlónů, kteří jsou mrtví. Chameloní oči se účastní i různých behaviorálních mechanismů, jako je například dvoření, kdy samci zvláštním způsobem pokivují hlavou na samičku a také zvláštním způsobem hýbou očima, anebo při samotném páření. V zajetí musíme na oči chamlonu dávat obzvláště pozor, protože jsou nejenom s velmi důležitým indikátorem jejich dobrého zdravotního stavu, ale stejně jako v přírodě, komfort chamlonu a jejich život na očích velice úzce záleží. V zajetí se bohužel velmi často stává, že oči chamlonu trpí různými problémy. Buď to se jedná o skutečné choroby, způsobené různými bakteriemi a podobně, ale velice často se jedná o závažné vady v chovu a v chovných parametrech, jako například špatná suplementace anebo přítomnost příliš velkého množství prachu v nádrži. Kameloni poměrně často svlékají svoji starou kůži a tak se při tomto procesu může stát, že se do očnice dostane i kousek kůže anebo nějaké smítko z okolí. Při dlouhotrvajících potížích a těžších stavech je potřeba provést výplach očnice a tento proces patří do rukou odborníka a ne do rukou amatéra, ale existuje jeden velice zajímavý alternativní přístup, na který se také podíváme. Naš chameleon začal mít problémy s okem. Začalo to nevinně. Nejprve se mu oko zatáhlo mlečnou blankou a poté ho začal více a více zavírat, až na ní téměř přestal vidět. Konzultovala jsem veškeré své chovné parametry s odborníky a zjistili jsme, že nikde nedělám žádnou zimnou chybu a tedy neexistuje žádná zimná příčina tohoto stavu. Snad jen možné znečištění spojivkového vaku nějakým smítkem. V takové situaci se většinou doporučuje jít k veterinárnímu lékaři. Existuje ale ještě jedna finta, kterou můžete zkusit a ona může zafungovat. Ta finta spočívá v tom, že využijeme schopnosti chameleonů takzvaně čistit si oči. Je to zvláštní procedura, která vypadá někdy velmi nepříjemně, kdy si chameleoni čistí oči takovým zvláštním způsobem, že koulí a vybulují své oči nepřirozeným způsobem a čistí si tak ten prostor v rámci spojivkového vaku. Tento proces probíhá samozřejmě ve volné přírodě přirozeně, ale my jej můžeme také vlastně vyvolat. Aby celý proces probíhal co možná nejrychleji a co nejšetrněji ke zvířeti, je potřeba si dopředu připravit několik věcí. Potřebujete k tomu větvičku, potřebujete k tomu rosítko a potřebujete zhruba litr studeného fyziologického roztoku, který si velmi snadno připravíte i doma Rozpuštěním jedné čajové lžičky soli ve zhruba litru až litru a půl vody. Tento rostok pak naplníte do rozprašovače a stříkáte jim na chamlona někde ve vaně. Z vzdálenosti zhruba 5 až 10 cm ze strany na hlavu, tak aby se tato voda se solí dostávala do očnice a způsobila mu nepříjemné pocity, které on poté řeší tím, že si ty oči vlastně sám vyčistí nepoužívejte pro tento proces normální vodu, protože ona je hypotonická a způsobila by osmotický šok na buňkách právě ve spojivkovém vaku a mohlo by to potom vést ještě k dalším komplikacím a k zánětu očí. Když jsem dělala tuto proceduru poprvé, měla jsem strach, aby hemlo nebyl příliš ve stresu, ale zvládli jsme to. Tato procedura může být v lehkých případech velmi úspěšná a může vést k plnému vyléčení oka. V tomto případě ovšem i přes opakované použití této metody po několika dnech chamelon opět začal na oko vidět méně a proto bylo přistoupeno k léčbě při asistenci veterinárního lékaře, který předepsal kapičky desinfekční Oftalmoseptonex a oční mast. Po několikere aplikaci masti potom došlo k úplnému vylečení oka a Chameleon začal opět krásně vidět. Teď máme obrovskou radost. Chameleon po celé této přírodní proceduře popřál, na oko krásně vidí a je v pohodě jako dřív. Pamatujte, že o oči chamlónů je potřeba v zajetí velmi dobře pečovat. Když už se něco stane, víte, jak na to, ale lepší je tomu předcházet. Jak? Za prvé je třeba zjistit správné parametry chovu, zejména teplotu a vlhkost. Za druhé správnou konstrukci terária, zejména s ohledem na správné větrání. Za třetí, zajistit správné osvětlení terária, zejména bílé světlo a UV nepříliš silné, ale nepříliš slabé. Za čtvrté, zajistit prostředí bez prachu a nečistot a za páté zajistit správnou suplementaci zejména s pilem a s procesovaným vitaminem A. Chamelní život závisí na jejich očích. Zůstaňte s námi.